Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero. A dnes se podíváme na 7 balíčků, plus to jsem se přestřihnul nějaký jiný den, bude to tak se střih ze 3 dnů nebo ze 4 dnů, co jsem otvíral balíčky. Mám tady slabý balíčky, budu je otvírat během toho, co budu mluvit, jelikož prostě tady ty balíčky ani nic nemůže padnout, to možná skipnu i, protože tady fakt není šance, aby něco skoro padlo. Koupil jsem dvě nový posily a udělal jsem tak trochu hybrid. Takže pro vás bude překvapení, jaký tým si pro vás připravím a bude to takový menší hybrid, nebo hybrid. Dva hráče jsem koupil, kteří jsou z jiné ligy než Premier League, tak jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Když to nebude fungovat, tak se vrátím k osvědčené kvalitě a prodám to, co nepotřebuju. Především si v dnešním videu otevřeme jeden pack, který se jmenuje Once to Watch pack, je to neprodejný pack a postavil jsem ho, protože mi padl ten Tielemans, jak jste si mohli všimnout, tak jsem si řekl, že proč to nepostavit, že jo, protože toho Tielemanse bych stejně nepoužil, tak jsem to jednou postavil a pokud mi teď padne Walkout, tak to nechám na příště, protože nečekám, že by mi z tady těch packů, kdyby mi padl Walkout, tak by mi nepadlo z toho Once to Watch packu a z toho Once to Watch packu bych rád ten Walkout viděl, protože přece to není pack, ve kterém by se ten Walkout měli nečekat, to prostě je balíček, ve kterém ten Walkout chcete vidět, to asi znáte všichni. A jakýkoliv Walkout beru, ale to vám řeknu, až to budu otvírat, teďko to nebudeme řešit. Z prvních dvou balíčků jsme borda neviděli, zkusíme to promíchat, ale tady se moc bordy čekat nedají. Tady to jsou dva balíčky, které jsem dostal jako odměnu za Squad Battles, ve kterých jsem vůbec nějak moc nehrál. Jenom když jsem potřeboval kondici dobí, tohle bude bord, ne? Ano, je to bord, tak aspoň první bord. Portugalsko SOčko. Porto. Pepe! Ty krávo, to je hodně pěkný, 85 kg z takovéhohle peku. Myslím, že to je 15 kápek a myslím, že dostáváme 85 Pepeho. Já jsem upřímně ani neviděl, že Pepe nastupuje právě teď v Portu. A asi ho hned hodíme na trh, protože ty jsou prostě, jak říkám, tyhle karty jsou strašně v hypeu. Bohužel nikdo s ním už tady nic stát očividně nebude. A my si tady vyděláme opět jen pár coinů za Quixel. Poslední 4 balíčky, nejvíce samozřejmě na ten Once to Watch pack, tak si ho nechám nakonec. Teď si dáme asi jeden ten 81 až 86 pack, tak let's go. Tady by to chtělo opět aspoň borda, tady jsem Volkov to nikdy neviděl, ale teď mi psal jeden fanoušek pod video, že on z toho dostal Maného dvakrát Otamendiho, nebo co jsem si říkal, ty vole, kde to bere? 81. Ty vole, já teda ty packy, já nevím proč je stavím, když nic nepadá, ale asi jenom protože prostě doufám, že jednou z toho něco padne, ale ono z toho očividně nikdy nic nepadne. A dneska tento event končí, takže aspoň už do toho nebudu plejtvat žádný hráče. 3 zlatí hráči z Premier League, jdeme na to, pojď. Walkout to nebude, to se dá očekat. A ani board, jejda, tak to ten Once to Watch pack asi fakt otevřeme, protože já si myslím, že s takovým naštěstím nám tam prostě něco musí padnout, jinak to prostě není možné. A to bude duplikát neprodejný, si myslím, bohužel. Ne, nebude, ale tohle to je naštěstí prodejný duplikát. Takže ho hodíme na transfer list a tohle odešleme do klubu. Máme tu poslední dva balíčky pro tuto chvíli. Ty vole, tak to pořádně promícháme. A 81 až 86 player pack je tady právě teď. Let's go. Walkout to není, nevadí. Dalo se čekat. Já se hlavně spolíhám na ten poslední pack, kde doufám, že něco padne. Je to aspoň ten brazilský. A je to Taliska 83. Ten dostal ty konc up, takže aspoň je to board. No a my se teďka podíváme na ten Once to Watch pack, kde bych rád ten Walkout viděl. Jakmile to bude Walkout, tak já se otočím a nebudu si dívat, co pak padlo, ale já se trošku bojím, že tady ten Walkout prostě nebude, ale chtěl bych ho tam, protože přece jsem kvůli tomu stavil 83 rated challenge. Takže 3, 2, 1. Bez Walkoutu. Prdeli, ty vole, já do toho dal tolik hráčů a ono z toho pak nic nepadne. Chorvatsko, POčko, Brsialko. Brsialko, který ještě Ivko nedostal. Ty vole, ale na druhou stranu Brsialko by to Ivko dostat teoreticky někdy mohl a mohl by se stát tak jako trochu použitelným. Jako nejradši bych tu challenge udělal ještě jednou, ale bohužel na to nemám hráče. Takže čau, já vás tady vítám u dalších balíčků a tentokrát je pátek a já hraju víkendovku. Otevřu tady ten silver pack, ten ani nebudu komentovat. Každopádně tento týden jdu jenom na Silver 1, jelikož nemám prostě každý týden tolik času na to, abych mohl hrát po každé víkendovku na všechny zápasy takhle. Takže dneska se pokusím dát ten Silver, což by neměl být problém. Já tady zkontroluji ceny, ozusám, ale ještě bych taky rád, on stojí 2 litry. Ty vole,
jak jste si asi mohli všimnout, přibylo mi docela dost coinů na tom, že to byl Silver Pack. No a pak vám ukážu, kteří hráči se prodali, takže určitě prodejte svůj klub a prodejte ty drahý silvery. Jelikož šli očividně nahoru, několik hráčů jsem prodal přes litra, pak se tam podíváme, ale nejdřív otevřeme balíček, máme tady Gold Pack, což je nejhorší balíček zlaté hodnoty a tady nám absolutně nic spadnout nemůže, takže to přeskočíme a podíváme se, co tam bude za hráče. Každopádně já hnedu jako novou posilu na křídle, asi vy tušíte asi koho, nebudu vám to říkat. A zatím na mě nepůsobí moc dobře na to, že stojí fakt jako velký peníze, tenhle ten borec, že by něco stál. Nějakýho litra možná, tak ne, litra asi stát nebude, ale tak hodíme ho na transfer list, pak to zkontrolujeme, kdyby náhodou něco stál. Vidíme, že tady je jiný, to co si můžeme vydělat je tak jako quicksell, ale tak nedá se nic dělat, je to prostě 5 kápek a tady se dalo počítat s tím, že nic nepadne, takže my se rovnou podíváme na další balík. A dalším balíčkem, který si dneska otevřeme, máme tu posledních 5 packů, nejsou to úplně nejlepší packy, ale tak nejsou to ani nějak úplně špatný packy, zkusíme to takhle promíchat, jelikož jak asi víte, tak nám to fakt štěstí nosí a dáme si jedný zlatý jumbo balíček. 7,5 kápek, tady walkout samozřejmě není, vybral jako board, ale board to samozřejmě není, je to non-rare Schwelev. Dneska jsem to přitízal, myslím, že to bylo něco jako Schwelev. No něco takového, radši to nechci znovu uštíst, protože bych to přečet akorát špatně, bohužel nikdo z těchto borců asi nic stát nebude, ale přece jen to pro jistotu zkontroluju. Takže jednoho hráče jsem tam hodil za litra, uvidíme, zda se prodá, otevřeme si malý prvotřídní balíček zlatých hráčů, no a uvidíme, zda se nám nebo štěstí v tomto balíčku, když je to opět malý pack, tak tady se toho moc očekávat nedá. Pokud by nám tady padl walkout, tak ten pack opening ukončím, jelikož nevěřím, že by mi padl další, takže bych to nechal na jiný pack opening, bohužel tady to bude top rak, ale to zase tak špatné není, jelikož 82, Borussia Dortmund byla v pohodě, kdyby tam byl nějaký hráč z Realu Madrid nebo tak něco, někdy bude v Marky Matchups, bylo by to super, a že by Starič měl určitou hodnotu, takhle to asi nezjistíme, takže hodíme na transferák a pak to zkontroluju, kdyby něco stál, tak se ozvu a budu muset asi pročistit trošku transfer listy, jelikož to vypadá, že máme téměř plno. Poslední tři balíčky dnešního pack openingu jsou tady. Promícháme to a dáme si jeden balíček 81+ z série A. Pojdeme, jdeme, pojďme něco dobrýho. Bez walkoutu to bude, OK, beru to. Ale ještě nám nepadl ani board a tohle je Ital Romagnoli. Rugani, ježišmarja. Ten už mi padl taky tak po 90. v testele tu fichtu, to není možný. Když to bude duplikát a neprodejný duplikát, ale. Ne, dobrý, tak je tady prodejný, tak to je v pohodě. A máme úplně plný transfer list. No, to poslední dva balíčky, hoši, tady už si walkout, prosím, nebo aspoň board teda, walkout nechci, protože mi to padá až dost, ale aspoň ten board by to chtělo, protože 7 packů, z toho tak 5 byly balíčky, ze kterých mohl ten board teoreticky padnout. No a my se jako podíváme na ten prvotřídní balíček za těch hráčů. Pojďme, jdeme na to, pojď. Bez walkoutu. A board to nebude. Tohle je hodně špatný pack opening. Marcos Alonso, rating 82. Rovnou se podíváme, starně se v duplikátech a ano, je tam duplikát. Takže já tady z toho odejdu a ukážu vám teď, za kolik jsem prodal borce, který jsem jenom takhle náhodně prodával, koukněte. Rafinha 2-2, 2-3 od Riozola, 950, 1000, 1700, 1800, 950 a 1600. Před openingem jsem měl myslím nějaký 3000 ani ne, teď mám 14 000. Což je sice, vzhledem tomu, že mi nepadl ani jeden walkout, tak je to hodně pěkný, ani jeden board vlastně. Takže já teďko tady projedu opět, jak vy neuvidíte hráče, no a pak se podíváme na poslední tak, ve kterým si dávám docela naději, jakož když si to vezmete, tak v League One je docela slušná šance, že když to bude walkout, tak to může být třeba Mbappé nebo Neymar v nejlepším případě, i když tomu samozřejmě vůbec nevěřím, ale kdyby tam byl někdo pěkný, tak bych se vůbec nezlobil. Máme tady poslední pack, no a já jsem ještě ani jednou v téhle FIFA neskoušel nějaký pack, že bych se třeba otočil a nedíval bych se, tak to teďko zkusíme, samozřejmě asi nemůžu nic očekávat, protože mi dneska zatím nic nepadlo. Ale kdyby něco padlo, tak by to aspoň pro mě bylo překvapení. Já už úplně vidím, jak tam bude ten no-board, ale tak třeba neuvidíme. Uvidíme, já se zkusím otočit a otevřu to. Tak jdeme na to. Otvírám to. Myslím, že pak už je otevřen, jdeme se podívat, je to board? Francie, SDZ-ko,
80 teda? Fakir, 85 to beru. Já jsem se zatočil moc brzo, já jsem to nějak podcenil teda. Ale tak dobrý, tohle to beru. Protože to je 85 rated hráč a to není vůbec špatný. Já jsem říkal, že ta League One se vyplatí. Falcao, Falcao, čus, já jsem říkal, že ta League One se vyplatí z jednoho prostého důvodu, že tam těch 81 plus hráčů není tolik. Máme tady tedy 2,85 rated hráče v jednom balíčku a toto určitě beru. 100% toto beru. To je, jak kdyby tam padl jeden walkout, tohle prostě 2,85. To je nádhera, vzhledem k tomu, že se blíží nové promo. Očekávám nějaký nový SBCčka, takže úplně neskutečné, já to beru. Díky EA. Pro tento pack opening by to bylo všechno. Ježiš, já jsem teď tam ukázal svůj tým, ale já to nějak udělám, aby tam nebyl vidět. No a pro toto video by to tady bylo všechno. Já se s vámi loučím a u dalšího videa.